Jednou se stanu Hokágem. To je moje cesta ninji. A díky Masashi Kishimotovi jsme mohli být celou dobu u toho. Čus, Parto, dnešní díl listy nemusíme představovat. Počkat, takhle to nepůjde. Henge! Mnohem lepší. Čus, Parto, dnešní díl listy nemusíme představovat. I přesto bychom se s vámi rádi podělili o 20 trošku jiných zajímavostí ze světa Naruta. Narutův oblíbený rámen obchod Ichiraku existuje i v reálném životě. Ichiraku je rámen obchod ve městě Kyushu, poblíž univerzity, který autor Masashi Kishimoto vystudoval. Shikamorovo IQ je nad 200. Jen pro srovnání, IQ Billa Gatese je něco kolem 170 a IQ pana Einsteina je něco kolem 160. Nejiho značka, kterou má na čele, je v anime a manze odlišná. Změnili to v anime, protože cítili, že svastika v manze je příliš silně spojena s nacisty. Ropuchy z hory Myoboku mají své herecké jmenovce. Gamma Bunta je představitelem Bunta Sugawara. Gamma Ken představuje Takakura Ken. Shima představuje Iwashita Shima. Byli to slavní herci a herečky v 80. a 90. letech v Japonsku. Narutovo slavné Kage Bunshin je ve skutečnosti technika, která je na úrovni Jonin. Což nás vlastně nutí k zamyšlení, že Naruto byl schopen tuto techniku ovládat, ještě když byl studentem akademie. Anime bylo málem zrušeno, protože jistá organizace nebyla spokojená s vysokým počtem úmrtí v seriálu. Podala proto stížnost a požádala jednoho ze sponzorů, aby stáhl své financování. Sanchi z One Piece se měl původně jmenovat Naruto, protože jeho obočí je spirálovité. Ale protože Naruto byl vydán přibližně ve stejnou dobu, autor One Piece přejmenoval svoji postavu na Sanchi. Jméno Naruto je založeno na jídle Narutomaki, což je sušené rybí surimi vyráběné v Japonsku pro rámen, která má uprostřed růžový nebo červený spirálový design. Trojice Jiraiya, Tsunade a Orochimaru existují jako postavy v románu s názvem Balada o hrdinovi Jiraiovi, který byl publikován v roce 1839. Fanoušci série Naruto vědí, že titulní postava má v sobě sílu 9 ocasé lišky Kurama. Tohle nebyl původní plán mangy. Původně chtěl Kishimoto napsat příběh, kdyby titulní postava studovala na kochaře. Tento příběh se nedostal do tisku. Kishimoto si ho ovšem ponechal pro one shot, který vytvořil pro Shonen Jump. Kishimotova žena věřila, že Naruto skončí se Sakurou. Když se Kishimoto objevil na newyorkském Comic Conu v roce 2015, prozradil, že i jeho žena byla překvapená, když The Last Naruto The Movie odhalila, že Naruto se zamiluje do Hinaty. Kishimoto se pokusil uklidnit svou ženu tím, že jí prozradil, že Hinatu modeloval podle ní. Ačkoliv ve skutečnosti dodal, že některé osobní rysy Sakury jsou od jeho ženy. Vzhledem k tomu, jak byla Sakura občas výbušná, bych se možná i trochu bál. Obitovo oko zůstává nedotčeno používání Mangekyou Sharinganu. Při pravidelném používání Mangekyou Sharinganu se oči uživatele opotřebovávají, až nakonec oslepne. U Obita tomu tak nebylo, jelikož mnohokrát použil své kamui, jeho oko se zdálo být nedotčeno. Nejlepší vysvětlení lze najít ve skutečnosti, že Obito je částečně Senchu. Hidan měl připomínat Shinigami. Hidanův charakter vyčnívá opravdu jako zajímavý v postavách členů Akatsuki. Kromě toho, že byl nesmrtelný a byl tváří kultistických myšlenek, měl se Hidan ve skutečnosti podobat na Shinigami. Naušnice, které nosilo trio Inoshikacho alias Shikamaru, Ino a Choji, mohly proklouznout vaší pozornosti. Když si všimnete, jsou si dosti podobné. Proč? Protože to je závazná tradice, aby jejich klany zůstaly pohromadě. To představuje jejich dlouholeté spojenectví. Když bychom mluvili o odhodlání, Masashi Kishimoto by zasloužil uznání za to, co udělal. Byl neuvěřitelně vášnivý pro Naruta od začátku, kdy začal, až po dne, kdy skončil. Vzhledem k jeho nabitému programu při tvorbě celé série, odložil svoje líbánky a dostal se na ně až po 10 letech od svatby. I když Masashi Kishimoto několikrát viditelně rozdal svou lásku ke světoznámým sci-fi filmům a kulturním ikonám, Matrix měl největší inspiraci pro Naruta a Naruto Shippuden, jelikož inspiroval oblečení pro řadu ikonických postav. Například pláště Akatsuki se nápadně podobají černému plášti, který nosil Neo. I když jsou Narutovy outfity mnohem barevnější než v Matrixu, myšlenka spočívá ve futuristickém módu. Minato měl největší počet misí. Jeho odbornost Shinobi může být pochopena skutečností, že měl 39 misí třídy S, 323 misí třídy A, 216 misí třídy B, 147 misí třídy C, 122 misí třídy D, což je celkem slušný počet 847 misí. Všechny tyto zkušenosti spečetily jeho image v jednu z největších postav celé série. Mytologické odkazy byly naplněny po celou sérii Naruta, od názvu Jutsu až po jména samotných postav.
Existuje řada kulturních a mytologických odkazů, které v Narutovi lze nalézt. Například oční techniky Mangeku Sharinganu byly odvozeny od tradičních japonských božstev. Kotoamatsukami, Tsukuyomi, Amaterasu a některé další techniky, které byly pojmenovány po japonských božstvech. Na rozdíl od toho, kolik postav a jejich rolí se časem změnilo, Zetsu byla jednou z postav, které zůstaly tak, jak byly naplánovány. Kishimoto už na začátku plánoval, že Zetsu bude zlým, dokonce i jeho vzhled zůstane dotčen. Důvod, proč vlastně Kakashi nosí masku? Během rozhovoru Kishimoto odhalil, že původně koncipoval obličejovou masku Hatake Kakashiho jako reprezentaci tajemství a záhady spojené se zkušenými shinobi. Jako dokonalý ninja a bývalý člen Anbu podnikl Kakashi řadu tajných misí, které si vynutili utajení jeho identity. Rozhodnutí začlenit masku do jeho návrhu posloužilo k posílení aury tajemství a ochraně jeho pravé tváře před zvědavýma očima. OK, parto, doufám, že se vám tyhle ty zajímavosti líbily. Pokud ano, nezapomeňte dát odběr na tomhle kanálu, ten velký a ten větší. Like! A napište nám do komentářů, které zajímavosti byste chtěli znát příště. Dáte bajlo!